Obsluha pásového obojživého transportéru TTX-10 předvede výcvik platbě na vodní překážce bez přepravované techniky nebo materiálu. Přepravované osoby musí být z bezpečnostních důvodů vybaveny záchrannými pásky. Pásový obojživelný transportér TTX-10 slouží k přepravě dělostřelectva, kolejových a pásových dělostřeleckých tahačů, obrněných transportérů, automobilů a osob. Hmotnost transportéru bez osádky je 17 tun. Osádky tvoří dvě osoby, velitel a řidič mechanik. Zatížení na vodě a na přístupech k vodě do 3 km je 10 tun. Na souši při přesunu 5 tun. Maximální rychlost po terénu se zátěží 5 tun je 42 km za hodinu. Na vodě se zátěží 10 tun je 10,6 km za hodinu. Maximální úhel vjezdu a výjezdu do a z vody je 15 stupňů. Transportér překoná překážku o šířce 250 cm a stěnu o výšce 65 cm.